Čau, tady Tarik je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého kompletního World Touru z tohohle světa. No, zase si projdeme úplně tady ten celý svět, protože Zekir navrhnul, že od teďka by mohl natáčet, takže to chceme mít takhle jakoby rekapitulace, aby to nemělo takový utnutý, že se objeví najednou v nějakým ohromném světě. A aby to tam mělo, že jo? No. Tak, já si pouštím stopky, dneska máme... Dneska pátek, 7. července, teďka je 11:30 dopoledne, tak stopky běží, tak teďka máme zhruba stejný pohled, já když tak teďka jde pronu do videa screen, a tohle je přesně pohled, který se odehrával, i když teda ten svět vypadal trošku jinak, i za kterým jsem ten screen posílal, tak jo, čili já to asi musím jen prodlužovat, save vám když tak dám, ale budete mít save z toho přístavu, protože to jsme vlastně ten board dotočili teďka někde před asi 10 minutama, co? No. Tak jo, tak Zekir, vymyslel jsi to, tak pojď popisovat. Tak, kde jsme začali, tak asi... Tuto, my jsme začali. Ok. Asi takto. Tak povídej. To jsme postavili tuto vilu na pláži. Jo. Ja. Ten domeček, ten projekt se jmenuje Domeček na pláži. Řadí se k jedním z nejdelších projektů tady na tom světě. Myslím, že to má nějakých 12 dílů, ta část. No, můžeme jíst asi jednu. OK. Počul jsi někdy takhle worku, že jsi to komentoval sám? No, ne, nebo nemám nějaký aký svět. Prostě tak, to vlastně máš, tak to máš vlastně nějakou premiéru, co? No, to Harry Potter bývá. Yeah. Vlastně to byl první projekt, takže to znamená v tom březnu 2015. Takže víc jak dva roky starý tady to všechno. Já si možno nastavím, že to je ten tak šipně a false. No tak se jsme stavili o false, tak proto jsou ty krky. Jo. Briky. A to já budu přepíhám teďka ten shader. Já měl ten... Resource pack. Nemám ten resource pack, takže... Já možná ještě mám, ale na starou verzi ještě upgrade na sedmičku. Tak musí... To je obyvačka. Tady televize, to po většinu stará za kýr, tady to mám pocit, tuhle místnost. To no je taky kůtik. Jo. Tak, bez vzpomínky se tady teďka objevujou ty před očima. Ty s notebookem. Já bez shaderu. Ty na dva čanky render, já na 8. Tak co pak je tady? Tak to je spálňa. Trochu nižně. Klasika. Trošku designa. Tak, asi všetko. Aha, tak. Nahoru půjde nebo? Jdeme. To si hore. OK. Můžu trošku vyhled. Malinko. To si všechno projdeme, takže se nemusíte bát, všechno uvidíte. Tady potom, co to je? Jo, tady je ta koupelna, co stavil za kýr. Tady jde dokonce i teplá studená voda. Já. Ale to je taky akorát, že to nějak divně problikává. V těch páčkách. Kolej to trošku je vidět. Červená, modrá, no trošku mi to problikává. Tak jsi tu? A ještě ne. No tak já to tím už tak říkal, že tady potom je nějaká, co to je? Vlastně. Co jsme tady postavil? Kir. No tak, teraz nemůžu, no tak. Tak možná no, obyvačka, ne. OK, no, mám to zprobouná dolů a tady takhle, tu je... To je prázdná místnost a tady... Slunečník a posezení. No mějte, všechno si to projdeme, pojďte se, jak je to velký, kolik nás toho čeká, to budeme určitě přes hodinu tenhle díl. No věřím to, že to budeme přes hodinu. Než to všechno projdem. A to jsme nechali. Jestli tady to můžu zdesnovat, děj sam. A tu na... To jsme byli, to je ta koupelna, ne? Jsme byli. Jo, tady potom jsou nějaký kytičky, tady jsme už vlastně taky byli, takže tady se můžeme i podívat, že jsem byl zadu.
Expo, asi. Tam je potom ještě cesta dolů. Tu je chodba a tu je no. Terasa a východ. Já, tady je východ a ještě jenom tady jedna místnost dole, na podzemí. Víš, ta přibyla, až když jsme tady ten projekt měli zakončený, která přibyla spolu tam s tím bazénem a... Stavěl jsem i já, za tím mě potom pomáhal na designu, a to si teďka pamatuju. Někde před těmi dvěma lety mám pocit, že to taky bylo nějak na začátku prázdnin. Takže dva roky už tady ta místnost je a prostě takhle jsme udělali, tady to je kvarc, ano, kvarc. Tady takhle, bazén. Tak můžeme to asi ukázat, co je venku, ne? No. A, to tak to asi zra. To jsou ty terasy. A tady je ten bazén, ta cesta. To nahoru ještě také posedění. Je jo. Můžeme jít asi tam. Kam jsi šel? Tu nahoře je stále někde cedulka, na které je něco napísané. A když jsme si dali quest, že kdo na tu cedulku správně odpoví a odpověď nám pošle do komentáře nebo do zpráv, takže se na tomhle světě bude moc zahrát. Zatím na to odpověděli... S nami. Cynika, Zakarius. Zakarius. Cynika a... To myslím všechno, ne? Dva, ano. Takže vidíte, máte pořád šanci. Nebudeme vám říkat, kde ta cedulka je. Řekneme vám, je to tady na tom patře, tady na tom horním, takže můžete hledat. Tak tady teda ten bazén vidět takhle zvenku. Tady vidět ta místnost. O, to vypadá dobře přes tu vodu. Ještě to není taká menší vidůku. Jo. Říkám, to přibylo až teď, až potom, co jsme ten projekt dokončili, myslím, že nějak čtvrt roku potom. No. A tady je cesta, která vede k dalšímu druhému projektu. A to bylo takový celkem zajímavý. Tenhle baráček byl první z těch listů a bylo to takový celkem zajímavý, protože tenkrát jsme to dělali tak, že vlastně, vždycky jsme dokončili projekt, tak jsme začínali na novém světě. Takže jsme si dali dům na stromě, měli jsme sít v džungli. Mám pocit, že tenkrát byl i Large Biomes, ale Zekira pak napadlo, ale ten svět na tom domečku na pláži byl takový pěkný, co tam zkusit postavit město. Tak jsem souhlasil, že tenkrát jsme natočili první díl toho nového projektu a měli jsme postavili tady ten baráček, čili já jsem to tady potom za kamerou představil. Takže to vzniklo takhle, je to vlastně úplně identický stíl. Že město, co? Ale prostě ty projekty jsou spájené. To já mám pocit, že to takový město vzniká, jestli to nemáš. Tam je nějaký náměstí, tam je přístav, tady je vila. Vzadu chceme město urobiť. No ale to, tak o tom později. Tak jdeme do toho treehouse. Takže je to teda identicky postavený, jako to bylo tam v tom setě tenže. Tak to asi schody. No. Rebrík. Tak to žebřík, trap do hry. A tady ještě to pokračuje. A další žebřík. A to jsme nahoře. Tady jste ty shadery pěkně vidno, no. Ale jo, no. Tak to, tady zelený skla, tady prostě takhle něco. 1.12. Co? Jo. No to je skla. Když se nespojil. No jo, řík to bylo spojený. Nevadí. Tady taková má místnostka, řekli, co to je za místnostku. Tu, to je také posedenie iba. Jo. To sklo. Tam niekto iba nevypadol podľa mňa. To nič nie je v truhle. A ja to sklo mne vadí, jak sa takhle udialo, to nie štve. To si možná potom dáme bloky. Ale celkom sa to dá prežiť. No, vadí mne to, tá díra je tam taková nepřirozená. Tak ideme asi potom vlastne, ne? Je jak design toho demostu, ten krám vymyslel Zakir. Som asi niekde videl, som myslel. Co? Tento design, alebo niečo podobné som videl. Jo, tak. Asi môžeme ísť sami, inak kde ste sa z čoho tady postavíte, kam čakám sa to stavie v tom Flows. Kto chce, môžete si tu nájsť, všetky ty díly sú lehce dohľadateľné, takže... Tady no, takhle, tady další baráček teda. Pozrám, že... Toto som robil tuto... Neviem, čo to je kuchyň, alebo niečo, že... Teraz by som to robil úplne čiste inak. Tady se jde nahoru, kluj se jde nahoru. Jo, tudy. Tady je takto. Tady je druhý patro, kde teda je akorát počítač.
Tam když budete hrát Outlast. Tak spadně si zase. Schodilo, zlámete si vás. Těkal jsem, že si na to vzpomněl, když jste teďka říkal. Dneska ten dom prostě pevně, tak už jsem to prostě postavil úplně jinak. Prostě ne takovou klasickou kostku. Jasně, tak. Tam potom v tom městečku se můžeš vyřádit. Tady se pokračuje, tady... Počkej, kam teďka. Možná jít to trošku víc. Tady byl druhý, no. Já mám pocit, že druhý byl tam testa. Tam, kde jsme teďka byli. Já mám pocit, že třetí byl tady ten. No třetí ten, no. Asi. Tady je teda v savaně, takže tady vidíte, že se mění barva. No. A za chvilku bude zapadat slunce, či já dám den. Já jsem to už přikázal. A tady je taková... No. Nedostavaná místnost. No, ale to mi přijde, že jsem dostavěný, ale... No, akorát je stěny, no. Akorát druhé poschodě by se dalo těž urobit. Časom, možno. Až bych na to nešahal. A je takhle, tady je takový posazení, kávička. A tu? No. Tu je loždice. Tady. No, pamatuj si to, že jo? No. Tady si vůbec hrál s TNTčkama a tady je půlku tady ty části odbouchnu. A to si pamatuju, že to bylo? Vzpomenu. No. 1. července 2015, čili před 2 lety. Řekl bych, že už to je tak dlouho? Ne. Už ne, tady jsem si dal takový obraz, který je tak tenkrát prostě odmizel. Já cez ty okna prostě nevidím vodu. Prostě, to ne. Já je vidím, ale třeba mám úplně černou oblohu. Třeba úplně oblohu mám černou. Prostě nevidím vodu. Já to vidím vodu. Ale nevidím zase oblohu. Potom. A zase oblohu mám, který jsem byl ve vojdu. Co? Já to tam to moře skoro neviděl, to je jedno. Ale řekneš si, já zase mám oblohu, jako kdyby jsem byl ve vojdu, takže... To já ne, zase. Tak, takže... Takže poslední domček. Jo. Tady se řadí k tomu treehouse a ten je tady tudy. Tady je taková křižovatka velká. Hlavní křižovatka. Takže... No. A to je... Tento domeček. Co? Jako Goro povedal alpinský dom. Tak ale jo, když se potom na to pohledal zvenku, tak... Připomíná, no, tady... Tady tu místnost potom stavěl Zaky, tam tu jsem stavěl já. Takhle, no. Tenhle ten baráček byl zvětšený postavený za kamerou, prostě pamatuju. Takhle a když se na to podíváte, tak já si prostě nemůžu pomoct, ale fakt je jako ten domeček v těch Alpách, tohle vysokohorská chata. Nemůžu si pomoct. No. Tak třetí projekt bylo čo? Tady vidíte teda ty mostíky, takhle jak vypadá ještě zvenku. Tyhle, myslím si... Možno časom piliere. Nevím, to je dělá pilíře. To jsem ale tak povedal, hej, to... Může být jako Floating Island, hej. A tak je to... Já mám pocit, že třetí projekt byla ta fontána. Mám takový pocit. No. No tak prostě tady máme spawn. A... Počkať. Co? Pojď tu ko mně hore. A já vím, kde seš. Jo, tady seš. On preto. Prostě... Jak se to tam vlní, ta voda. Bám ti dobře. Pozřím na ten dom, prostě to na... Ten majek, jak tam zadovit na světě, prostě. Je tam mrtě peklý. Mrtě peklý svět. Těch slovo posunete, jste to, to je označení našich dalších projektů. Takže tady teda byl takhle spawn, takže jsme se tady dohodli, že tady postavíme fontánu. Ta fontána to bylo peklo stavět, jakož tenkrát jsem ještě neuměl ten příkaz Phil. Takže jsme to všechno tady dokopali ručně. Peklo. No. Ale vyplatilo se. Já vyplatilo. Na to Unity, teďka už tady máme na serveru Waterdate, já umím příkaz na Phil, takže... Teď už se takový díry tam je lepší. No, takže tady je ta fontána. A z ní vlastně vedou odbočky k dalším projektu. Tady je odbočka k tomu domečku na pláži, k větrnému mlýnu, do budoucí vesnice. Tam je k dalšímu projektu, který si budeme ukázat hnedka na sodovně. A tady do takového parčíku. Vánoce ozdobit stromy, jo jo. No a tady jsme takhle, taky tady dělá ten parčí, to je Jirko myslím taky stavil stručně, ne? Nebo to už tady bylo?
Asi bol alebo menší a možno som ho rozširoval, neviem. Jo, to si nepamätám už. No a ja som tady ako postavil tyhle ty stromy, zakedne pak s tým posledním, myslím, že to bol tady ten pomohol. To rozstavil. Ja znam, jak za tie 2 roky som sa zmenil, že proste napríklad teraz tú cestu som tiež robil úplne inak, iba takto čisto z graveu. No však to ja videl na tom prístavu. By som zadal, by som zadal viac textúr, no. A tady udělal takovej bar. Nebyla truhla? Mně tam to bylo iba tak. OK. Tak, no a tady takhle prostě a tady blázen, taky po chlupce. Tak to stěnu, to si viděl. To jsem stával, ty stával něco. To si stavěl na kameře, tu stěnu. Tady potom později přibyly ještě tady ty dva vodopády, původně tady byly jenom tyhle ty dva, propojili jsme to tady do toho jezírka, který tady bylo. Později přibyl Titan a ještě později přibyl Titan, ale... A Titan naproti samozřejmě. A tento to je celkom pasuje, keď si teraz pozříš. Co? Tento. Lebo tu na druhé straně je to nádrž. Jasně, no tak... To je další projekt. Vidíš, to mě ani nenapadlo, tak až teďka, když o tom mluvíš, no. By to vždycky tam dali probourat, aby to bylo fakt realistický. No to by se dalo, to by tam bylo vystačilo, když se na to pláš, no nic zase tak dalo. Tak to tu dopadá, keď mi nechcete na hodinu poštěný server. Tak to byla jsem postaví tady to plus tam ten maják vzadu, který se taky pojďme ukázat. Takhle. Říkám, nechal jsem opuštěný server, mám pocit, že jsem tenkrát šel asi ven. Ne, nešel jsem ven, to teďka vlastně sehnala bouřka, čeho jsem si šel natočit bouřku a byla jsem mezi tím postaví takovou teď. Zmákl bys to ještě teďka? Bylo to prázdné. Tak protože to tady takhle navázal, tak na tu stěnu a... Říkám, tady to je stavěný na kameře, to bylo na kameře, na nějakým díle. A tady to, ten kobl, jak takhle začíná, tak to už všechno dělá za kamerou. A pak když přijdu, tak říkám, ale taky ty ještě na Edsbuildu, co tam děláš? A to pojď podívat a uvidíš. Tak se připojím a vidím tohle a maják, no. Tak můžeme jít teda si ukázat ten maják, když o něm mluvíme, ne? Tak takhle to ještě přístup na střechu. A spojíme to cestou, ne? Jo? Tak já už tu jsem, tak. Ne. To je takový mostík, ten jsem stavěl já a dělal jsem tady tu cestu. Tady se to potom ještě dělí, tam taky půjdeme. Tady vidíte teda ten maják a tady takhle ta cesta, ta je ještě dělána na kameře. Tak a tady. Hej, to vypadá drsně. Má úplně kolem sebe černo. Ani ty glowstone nesvítí. No mě to svítí. Ne. Já akorát tady ty, co jsou toho kraje a ty vzadu už třeba vůbec nevidím. Mě to svítí celkově pěkně, je to dost creepy, jak se tam vole ještě hýbe, tak to... Jo, já tam taky vidím, jak se hýbe. Vypadá, jak když si dáš takovou tu žlutou rybu, ty glowstone, a točí se ti ta hlava. No. Takže... To co? Končí. Tady já, tady se jde nahoru. Tosko. A tady je taky postavil maják. Ten ostrovek tady byl, akorát myslím, že to nějak zvětšoval, ne? Já jsem ho iba takto obstylával. Skoro s tými kocemi. Dal jsem kytky, nějakou vodu a tady maják. Ten je teda stavěný ten samý den, kdyby stavil tam tu zeď. Tak se to dopadlo, no, keď se člověk nudí a má nápady. No. Prostě hodinu, nebo hodinu a pol. Možná i víc. Já jsem urobil toto. No tak. Já se dal dohledat, a ještě někdy mám zápis určitě v té konzole uložený, takže by se dal dohledat, jak dlouho jsi to stavil. To by nebyl zase takový problém. A tady takhle prostě, ne. Aha, my tady máme ještě kvarce v té střeši. To už tak potom do toho druhého doděláme, ne? Možná. Taky takhle. Celkom tak sebe pasuje ten kvarc za stavbu. Jo, se nějakou, že nechá se dodělat ploty kolem těch schodů, ne, potom. Když tady jsou taky. Co ty na to? Můžeme. No tak snad z toho hned spadne, že? No. Já jsem se po takých schodoch naučil chodit. Jo, takže to jsme tam měli maják a... No, tak jo. No, tak co dál? Tak jdeme k vile a to... Ta cesta pod zemou. OK, vidíš vlastně, já to jsem zapomněl. Tady jsem si trošku hrál se stromama, na to moc nekoukejte.
Tady později přibylo to jezírko, to ani nevím kdy pořádně. Tady furt nebylo, a pak tady jednou tady koukám, jsou tady vodopády. A kytky? No, milion kytek? Nevím, kdo robil. Já jsem to nedělal, to vím. Je to možný. Asi cynika. Je to možný. Stejně jako ty kytky. No, bo to stejně ani patří. Říkám, nebylo. A pak tady... Co je? Smetiare to zase smetí a mě tu půjkají ty majaky dolka. Na stěně mám všade oranžové. Že tady jsem tady takhle, to byl můj projekt, tahle podzemní cesta. Tady jsem se prokopal, takže jsem to takhle zaskryl. A tady byla kejvka, kterou jsem tady takhle předělal, to si pamatuju, že bylo celkem peklo, aby vycházelo hlavně to schodiště. A tady to stavěl Zekir. A Zekir jsem tu postavil. Tak tuto jsou ryby nachytané. Ty pufferfishy jsou samozřejmě nejlepší, a i nejdražší. No. Potom... Víme, že tady nejsou prázdný truhly. To jsou lodice. Je, tady jsem mluvil tu, že měl taky problém s vodou někde v těchto místě, že tady furt na ní tekla, že jsme pod mořem už tady vlastně. Je to jsou ještě planiny. Bayon Plains. A si pamatuju, že se někde problém s vodou, že ti tekla. Si pamatuju. No, ale je to hej. Jo, tady vlastně ten štěch, jak ti padal. Tady jsou stombriky. To je to vidět. Mm-hmm. Tady jsi měl problém s tou vodou. Jo. Co? Čiáš? Já jsem být vidno. Okej, okay, no takže... A tady takhle dělá toto. To ještě půjde. Tu je taková komorka vzadu. Okej. Tu. Jo, tady to vidíš, já to se zapomněl. Tady já... To bychom tě až něco mohli dorobit. Například. Jak ty chceš. Ale tam už tak nic nedávej, teď to jenom procházíme. Veď já to nic nedávám. To se musím podívat, že vždycky, že tady to řekneš tu, tak přibyte. Víč. To se taky no. Říká, že nic neděláš a přibyla za těma jak. Tady to treblerim ještě nikdy nesvarili, já. No schořeli, já jemu vždycky opravuju. A tady takhle je takový posazení, kde můžete chytat ty ryby, co jsou dole. Máte tam i pruty. To být vlastně čo? Co? Dom na vodě, tu jsou dole glowstone. Tu má být dom pod vodou. A tu... schody do toho domu. Mhm. Váši projekty. No. Takže to jsme měli tady to, že... Takže na taký rok až dvě ještě máme čo robí. To víc podle mě ještě. Jestli to bude vypadat jako teďka s tebou, tak možná i na tři. Je to trošky nevím, při času, nevím. Protože tady jsme teďka přesně ten ohňostroj. My jsme končili ten projekt Treehouse. Aha. Můžeš? To si nepamětám zase, jo. To má mám být rád, nevím. No. To si pamětám. Tak to teďka neukazoval, když bych spíš ukazoval to, co tady je, ne? Mhm, no tak jsem se tam viděl ty stoupy. Takže tak jsou fontány. Tak asi pojďme tuto. To myslím je další projekt po té fontáně. No. Tak jdem. Takže tady takhle a zakyčte. A jde, k tomu vede mostík. Domov vzduchu. Albo skoro domy. No, spíš taková vesnička. Tady vidíte, takhle. Že, akvárko, trošku zamrzlo. Nevadí. No. Tady je prostě kuchyň. Tak se mi líbí, jak Zekir myslel ty točky s těma kovadlíma na tom. Tady, nevím, že to je taková obývačka, tady to. To aha, to bylo. Teď jsem to ty dal. No, když to už se ani nepamatuju. Tady, tu se jde nahoru. Jak to je druhá? Je druhý a tu? To je nějaká ložnice. Tady je krb. Vidím, že to ještě nechytla ta vlna. Ani by nemohl. Tak by to velmi nesme, to tady není načítané. Ale asi by to ani nemohl. To ne, už bylo mě tak, ano, tak máme savey. A tady máte prostě další ložnici. Kujme se dolů. Já to ještě si jedno zabudl. Jo, vidíš tady, no, koupelna. A hajzel papír, pozri. Ale je tam modrá vlna.
Počkej, doplním, možte mi. Tu se neprobuj káva. Tak jde dobrý káva, co? A pozri, hajzlový papír. Zachce se vyhrat s tím. No. Tady jsme měli první baráček v tomhle projektu, potom... To nějaký pavuk, no. Na stěně. Druhý byl tento. To jsme opatři možná stavili i z cynikou, tenhle baráček. No, tady je ložnice. Alebo dvě jsme stavali, ale teraz tady použijeme. Já mám pocit, že tenhle ten. Prázdnější. No. To jsme nechali vlastně pro vás. Jo, vlastně máš pravdu, no. Tady je potom další. A zároveň si, já poslední z tohohle projektu. Tady celkem tady jsou tři. A je to tento. Ahoj. Tady na kuchyni a taková obývačka. Jo. Jedna spálně. Jo, dík. Vaňa, do které se, keď se koupí tě, bude každý pozrát. A to už tam nechce nechce, víš? Počkej, zakoňuji na uchylku. Takže keď spláchnete, tak máš tě rovno jedno, znam se tady zavrý. Sumějí ti ruky, to se počlachtáte, to máte pozor, když to takto zhrá. A tak. Tento dom je těž taky trošku méně dokončený, ale... Jestli už nebyl čas, nebo něco, můžete si to dokončit vy, takže... Tak. Tak, konec pomluv, jsem tady. Já jsem to ukázal, tak to máš ukázat. Jo. Když se natáčíš, tak já si myslím, že asi nemusím zastavit. Říkal jsi tomu něco? Mhm. Ale počkej, tady chybí. Pozor. Tak teďka na to koukám. O. Chyba. Podle mě to svarovalo těch torčík. Tak určitě. Všude jinde to drží jenom tady ty dva schoře, že jo? Tam je bermudský trojúhelník pro mě. No takže to jsme měli dělat ten projekt Dům ve vzduchu. Takže tak to můžeme ukázat, jestli ještě ty domy. To jsem to těžko postavil úplně jinak. Například tyto dřeva bych dal obok dopredu. A to byl nohy. Obok to zadu a obok. Tu je to teďka jisté napadlo? Tu ne. No. Co propojit ty mosty, aby to bylo úplný? Víš, co dodělal, že ještě tady ten kousíček? No, že to je obok jinak. A jo. Ne, nechaj to tak. Jo, necháme to takhle. Takže... Máme toho dost moc nevšimejte. Vlastně to dom, prostě... Co to by som posunul obok, ať toto... Ať tento třetí. Ne, no, počkej, to je ještě taková zahrádka, to si pamatuju, že jsme stavili, si řekl tohleto. Taky. Taková zahrádka menší. Tady jako jsou ještě branky. Já taky tady na to až koukám, tyjo. Jsem koukal na to zepřel, tak vidím, že tady jsou nějaký listy ještě. Bylo to nutný? Tak. Tak jedno, čili to byl ta... domy ve vzduchu, pak to vypadá ze zhora ještě. Tak, další. Další projekt, co bylo? Ale musím, že je větrný mlýnce za Kariusem. Albo... Potom asi doly, ne? Doly byly myslím až nějak k konci. Mám pocit, že je mlýn ještě. Tady to je takhle větrný mlýn. Ten jsme nastavili se Zakariusem. Vybral si to sám ten projekt, dali jsme mu na výběr. To se promlí, takže vznikl teda takový to mlín. Já si myslím, že se mu povedl, co? Mhm. Když si pamatuju, že jsme nechránili problémy s tou vrtulí, že jsme se nemohli dohodnout, tak ta vlna bude. Aby to vypadalo jako, že se to točí. Tak jsme to nakonec dělali takhle. Jo, se dobře dokladu. Jo, povedl se. Tak může mít asi dovnitř, ne? Ukázat. Trošku opticky klam, hej, že toto tu je trošku kratší rameno jako toto, že by to jsou všetky rovnaké. Jsou stejný. Mám se... pocit, že to má 11 boku, vždycky. Uh-huh. 11 to má, ne, vždycky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jo, 11. Uh-huh. Tak může mít asi dovnitř, ne? Ukázat. No. To tady se nepomrtě dlouho. Uh-huh. Tady ložnice, jídelná sklad, pro toho bílý, co roste venku. A tu se nahoru. Tady nic není. A tu se takhle nahoru, tady je přístup do tohohle patra.
Tady je možnost jít na balkon. Trošku výhled odsaď. Tady jenom si dávat bacha, aby vás nemají zvat lopatka. Koukám, že je takhle divně. To by pro mě hají... To by nešlo. Trošku zminulo. Trošku fejl. Zobrala. Nevadí, to... To je počítané na bod, protože to prostě jde, jde. A to přesně tu jde hore, takže je pohádný. A tu o tyto boky, a tu torčku se vůbec nečuchá, hej. To tam je vypočítané, to jsou taky výrezy, přesně pro tu torčku, takže ona se tam dva nečuchne. Ach jo. Takže no stres. A to je nejvyšší bod. Tady, ale tady nahoře už potom nic není. Nezaděláme tu díru. No. Dobré, tu trošku tam nahoře necháme. Když jsme někdy zapil píšel, že celá nic nespawne. Tak tam boj do boky volně. No, na skle to nasačích. Tak, no a tady vidíte, teda ten mlýn ještě takhle. Tady potom to zadu. Zakarius dodělal vodopád, já jsem potom dodělal tady ty dva. A já jsem robil zase stěnu. Jo, to byl taky rup nápad tenhle design. Já jsem potom později dodělal, že bylo to mě akorát tady kolem těch vodopádů a tamhle záda, já jsem to dělal takhle po celém. A tady. A tu ještě taky menší projektík. Jo, a ten přibyl fontánka. Bude něco později. Když jsme prostě udělali rozcestí a fontánu. No. A má potom... Tady potom se kýl udělal tady to s tou lávou a vodou. Tak to ještě ty dole jsme zabudli. Co? Se vrátíme ještě k tým dolom, ne? Já to jsem chtěl udělat hnedka. Spěcháš. Takže tady to je dobře. Tady takhle taky udělal tady tu cestu. Tady vidíte, že je už sněna oproti tamhle tomu. No. A tu jsou doly. Máme tak Zekira Agora. Vstup na vlastní nebezpečí. A tady jsme takhle udělali šachtu. Myslím, že jsme to tenkrát dělali pomocí TNTčka tady tu šachtu. A tady se takhle dá jít dolů, tady jsem to oplotil a až dolů, myslím, že až na jedenáctku to je. Bude se spadat až dole. Voda. Quick drop. A tu se je takhle dal, myslím, že něco na způsob bridge mainu, tady za kým udělal. Jo. Yeah. Ono to jde. Na to těch otevřit a moc to rozjelo. A tady takhle prostě na způsob bridge mainu, tady vidíte dokonce i na stěně jsou na stropě, tam jsou nějaký orečka. Tady nějaký sklad oreček. Drevo, to tak. Uhlí, čutry, minecarty, všechno možný tady je. Keď se s tím člověk vyhrá, tak to potom vyzerá. Hej, já opět je takhle tajemný, jak tam je ta tma vzadu. Ty krása. Trošku tajemnost. Já jako to nevědě. A nevím, jak to je dlouhý vlastně. No, ne dlouhé, tam je na konci minecart vidí. Jo, mám pocit nějakých 20 bloků, na lívku má ta chodba. Tu, tady se takhle pípnete. Prostě ani možná z toho, ty jaký by si byl duch. Prostě od těch šedrů si přesvítný. Co si s těma vidím, bloky. Tak, thanks. No, takže... Teď se tam vrátím tam, kde jsem byl, takže tady se kdy udělal takový menší vodopády, schody jsme později dodělali, tady mám teda v plánu pojít se kvůli ještě projektů, je jich víc než dost. Tady zase no. Dělal stěnu a tady má připravený vlastní projekt, moderní dům. Abo, no nevím, skoro moderní, ale taky na štýl. Prostě, aby to se dělo tady do toho. Má z tak, těch sandstone a tak. Jo, má vybrat ty ktory. Jo. Od Kerali se jeden tak pěkný dost postaví. Pošlužíš tak potom. Mm-hmm. Tak, takže prostě, aby ti to sedělo toho tvaru, co tady máš připravený? Málo by. Zmenšit se to dá vždy, alebo nějak nevím, postavit nás okay. Nekdyme. Takže tam vidíte zádu projekt. Projekt, který dělá Cynika. A je to panelák. Bohužel, byl to jenom jeden díl a od té doby jsme se už nějak nedomluvili, takže ten panelák rozdělaný. Několikrát jsem jí psal, vždycky jako jsme se na nějaký termín do dohody a pak to nějak vyšumělo, takže...
pak měl zakryt tu pauzu a že uplynul další rok a tu jdete tak nahoru, tady je schodiště, myslím, že tam nemusíme asi chodit, ne? To vede prostě na střechu, to můžeme jít ukázat takhle zvenku. Tak to, a ještě nějaký okýnko a... Tady takhle je ta střecha. A tady takhle je výlez. Tady to je vlastně vidět na každou stranu jeden, tak jo. Tak se Kir, můžeme jít asi ukázat ty novější projekty, co? A ještě co tam máš, ten tvoj domček. No, ten brzo asi přestavím. Já jsem z toho chtěl udělat takový parkoviště, jako je z toho vzniklo něco takového. Tak to byl koncový přístup, ten bych tady klidně ani nechal, ale prostě vstavil ten barák. No. Prostě přesvil R a bude díra. A postavit tam parkovisko, točíte? No. Tak je v těch supermarketech třeba v Hradci. Mm. Takže... Zikr, zikr. Tamhle vzadu je ten velký most, ten asi, no nevím, jestli musíme ukazovat, když je rozdělaný. Tak jo, můžeme tak proletět. Tak na prostě k němu vede cesta. A to máme v plánu, pravděpodobně teďka někdy o prázdninách dáme stream a zkusíme to dostavit. Je to takhle asi 700 bloků dozadu na planiny, tam vzadu se to vede. Mhm, tam bude projekt taky, který se bude volat srubého scéna, takže postavíme nějaké středověké městečko s hradbami a tak. Mhm, a my nějaká cibulka se upáceme na psaního. Je tak, já to co vlastně dělám, já to jsem taky zapomněl tu cibulku úplně. Mm. Takže prostě takhle vidíte, takový design, prostě šedíváme na briky, sklo, ploty a dřevo. A dřevo. Plus myslím, že tady jsou osvětlení glowstony. Ano, glowstony. Mm. Tak co se Kir, dáme někdy potom ze stream? Můžeme, základnou čas mám urobenou, ty briky a ploty, takže... Jo. Ale takhle to prostě končí, takže potom vlastně zbývá akorát ty sloupy, dřevo a to sklo. Sklo bude asi nejhorší tam dávat. Uvažuji, jestli to vyměníme za bloky, co ty na to? Co? No to vyměníme za bloky to sklo. Jelka tady je tenký, tak jestli nedáme bloky. Nebo možná sklo by tam nemuselo být. Ne, my tam to sklo vidí, ať to je uzavřený. Proč jdete na moři, tam fouká. OK. Ale víš co, že uvažuje, že to vyměníme za bloky, co ty na to? Nevím. To sklo je také pěkné. Děkuji. OK, ale bude to pipačka. No, potom nějak potom jste měl Zakir tu pauzu, takže a potom po pauze, ne počkej, ještě před pauzou, těsně, to vlastně bylo rozestavený, vzniklo tady ta věž. Taky to je za věž. Rozhodně. Je jo. Takže to vlastně bylo rozestavený, že vlastně... Proč to je dvojitý vchod? Trojitý chodník? Nevím. Ne, to se vlastně těž musí posunout, čo jedno. Aha. To je to za potom posuně. Za kamerou uděláme. To to je dost co jenom. Pokud se teda to ty nespájá s tím půl. OK. A jenom se vlastně posunou tady ty dva bloky se zruší. A je to vlastně bude jenom naproti dveřím. Tady vlastně tady to co vede do té stěny. Tak všadě je 4, no tak zvětším o jedno. No dobře, tak ale třeba tamhle u mlýna je kolik? Tam jsou 3 do mlýna vedou. No tak... Tak dáme 2, no. Tak dáme 2 místo, ať to takhle přesně vychází k těm dveřím. Prostě tady když se vedou do té stěny, tak zrušíme. Mhm. To je také do rábky to. Sa, aby jsme se raz mohli vyhnout tak za kamerou a pozrat projekty a robit něco. Okay. Takže tady vidíte takhle prostě. No. Máme nějaký prostě schodiště. To vlastně bylo dělané až po té pauze. Před pauzou jsme takhle dělali stěnu, tady je takový vytápění. To byl takový nápad. Tady je krp. Tady je další ložnice. Je to celkem vysoký, myslím, že to má na výšku nějakých 80 bloků, mám pocit. To jsou diváci. Je jo, a tady je střecha už. Se na ně můžu podívat, počkej, tady je 116 a dole je kolik. U dveře je... Z toho dost. 73. Takže... Kdyby je... tam... Kdyby je možno 32 čanků tohle, tak vidím aj nakonec těchto páně na všechno. Tak na těch paninách moc zajímavého nic není, za ním je potom džungla. Tak jo. Zatím. Zatím no. Tak
Věřím, že teďka budeš přes prázdniny trošku víc času než přes školní rok, ne? No. No, tak to se ještě tak to rozprší. Prší? Už tam došlo. Tak slabo, no, ale prší. Tady prší asi někde kolem tý 8, když tam stává. Tak, tady je další projekt, který jsme dělali už. Po té zekinové pauze a je to zekin, to pak tatuje za tu nádrž. Tak to je taková nádrž, to je taková relax zóna, tak... Jo, tady byl původně les a taková díra, tak my jsme trošku tu díru zečili, zaplnili vodou, les jsme vykáceli a vzniklo toto. A tady, od Zekera se mi to hrozně líbí, tady udělal takhle jednu výpust do tohohle jezírka, který už tady bylo. A potom tady já jsem udělal druhou výpust, která vede sem do řeky. No je to vlastně taková řeka. Takhle mezi stromama. Myslím, že to zase tolik neruší, ne? Mezi těma stromama tady. Protože to vyzerá dobře. A tady potom v poslední části jsem udělal hráz. Která je vlastně napojená, tamhle to je vidět. A tamhle taky, že to je vlastně napojený, tady to možná bude ještě i taky někde vidět, počkej. Kde to je? Jo, tady. Tady je jedna díra. A vlastně tam se to potom pod tou zemí dělí na dvě. Tady vlastně vytejkají tady tudy. A tohleto koryto to se dělá pomocí TNTčka, tady ještě jako menší vodopád vzniknul, že to bylo trošku vejš. A prostě pomocí TNTčka jsem tady udělal tady to koryto, myslím, že tady vidět, že to je pomocí TNTčka. To koryto. Asi. A bude to prostě takhle do moře. A jako mě ještě něco napadlo. Co to udělá ještě víc realističtější? Kde to je tady? To v 1.12 se předělali úplně tady inventář. Tak, co ty na to? Už nevím, skadě ta voda jde, chápeš? Z toho prameny v tom? Stejně jako pramení tady to. Tady tvoje vodopády. Ok. No co ještě prokopat tady to? Co ještě prokopat? Za kamerou, že bychom to udělali. Co ty na to? Možno. Tak jo, čili do příště tady to vykopeme. Prakticky to stačí se... Tuto vodu možno tady je úplně preč a prostě to tak volno nechat stěkat. Prostě by to robíš děru. Tak, to se tak ještě domluvíme. Ale to můžeš napojit na to, ať to vypadá. Ale ty to spraví kytky. Ne, nespraví. Co to nechá takhle? Musel jsem to udělat. Ach já, to je vodopád tak tady díra by tam byla. A musel jsem to vodopád ničit. Je, to jsem nechtěl. Tak. Myslím, že takto. Tak to, dobře. Ať to je trošku realističtější. A nebo tady to mě tady nesedí, takže to uděláme takto. Ať to je dá realisticky. Že to teče v tom. Co ty na to? Zakir. To trošku takto. To by se možná celé dal takto i pryč. Chceš udělat mostík, že by tam byl? No. Most, tak to by jsem to nechal. OK, tak takže, no, to, a tady k tomu Zakir potom ještě udělá takový menší bar. Od raka ohniváka. Jo. A tady takhle prostě nadizajnoval, využil už jedna tady ty 1.8 bloky. Hej, drak, dá se přes to procházet, jo, dá. No, že tady ta hra trošku čumí do toho vchodu. Tak jestli chceš trošku pootočit, že by čumila rovně. Ne, to je na schod takto. Jsou všetky takto. OK. Takhle tady je takový posazení u těch diamantů, kde jsme začínali. To ještě může tady původně bylo zarostlý tím lesem. Ty diamanty tomu trošku překážají, ale prostě... Není to, prosím tě, ty nevíš. No však ne. A já jsem mu možná počkej, přidám. Dvě cedulky, počkej. Zatím se rozmyslím, kam budeš jít dál. Tak, co bylo další po tomto? Byl ten dom, a pod domem už byl ten přístav. Je.
Počkám, to předělám ještě trošku. Třetí. 2015, koukal bo 15. 15, tak. Co dělá to? Jde takovou pomíku. Tak Sekira. Tak by se myšel asi hobiti dom a potom už by přistalo stále. Už asi nič. Jo, to je všechno. Můžu takže to je hobití dům. Tak jsme k tomu udělali, tak jsme k tomu udělal mostík a taky stavěl. A pak jsem to pomáhal stavět, tady studna. A je to studna, jo, je to studna. Tak je to hluboký schválně. Já nevím. Tady je 54. V těch se jedna fezra, dobré. Jo. A tady je 63, 11, to máš hluboký. To je třeba trošku. Zase stěna nějaká. Hobbit house. Dom. Tak to je zase z vrchu. Jo. To střecha trošku taká. Jestli potom taky udělat tu studnu takhle. Já jsem právě nechal asi takto. OK. Tak můžeme jít dovnitř, ne? Mhm. Tu? Takhle to tady vypadá. Takto. Ten kabr je lepší, no. Jo. Tak jaký máš teda názor na deponácku takhle celkově? Třeba z pohledu takového zboldu. Zajci by bylo v pohodě, ale za survival tam tam vyskakuju stát ty okénka, tak to... To je velmi dobré. Takže to je takový menší sklad. V druhách nic není, klasika. Tady je, taky to je? To je taková spálna. A tady ještě napadlo, hop, pozor. Hop, a ještě nějaká, ne. Co ty na to? Dobro. Very good. OK, a tady takhle to potom končí. Tady je kuchyň a jídelna. A tu je potom... Tady to taky to viděl poprvé, jsem mu to sem dal. Koukám, že to tady furt nechal. Takhle prostě páčkou to ovládáte. Chramst, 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 chramst. Dobrý, co? Pěkná možnost. To je voda za tým, to není někde. Jo, tady jsme krám měli problém vlastně s vodou. Proto to má i takovýhle divný tvar. Ta písnost. No, chcem se, že to je celkově v pohodě. Jo, to jo, ale že vlastně tady za tím kvarcem už je myslím voda. Z té řeky, že to tam teče. To vlastně to už dostaně. To jsem toho majstroval s tím schodiskem, že to tu dám vlastně, jak to dám, velmi. Si pamětám. Tak, já zachovku nám zase zapadne slunce, či já obnovím čas. A tady to možná bude ještě aj... No, je to tady trošku vidět. Tamhle, tamhle, tamhle. V podstatě. Tady to je vidět pod těma stromama, že to je. Je to nějaký přirozený tak, Zekira. No, asi ty pleče jsme dokončili v minulém díle, ne? No. Dobře, tak to most. A jo. Nebudu to říkat, říkal jsem to minulým, co mi to připomíná. Žázničný. A taky tady stavil hradby, zatímco já jsem stavil ten most. Tady takhle jsou, já nevím, musíme to procházet celý, když jsme to dělali minule. Tak, tak to projdem rychle. OK, tak já k tomu rychle něco řeknu. Rybarská část, nějaké vodice. A jo, tady jsou stánky ryby. Dva, druhy jsou prázdný zase. Tady taky no, je postavil za kamerou tento most, most dom. Tady jsou takhle čtyři mola, za když stavěl tuhle fontánu, mě se tady mrtě líbí, jak tady udělal tu lávu, to se mu fakt povedlo tady do toho, sedí to do té zdi. Já rychle projdím ten dom. Že asi takto, nic vlastně, zombie. Takže tak. Ukaž si tu lávu, když ji chválím, tak ať vidí o čem mluvím. Fakt se mu to tady povedlo, ta láva. Sedíte do toho. Je, nějaký pracovník. Nevím. To mám také. Makej, nemeč. S kožrou. Park, květy, fontána, robo, goro. No, zkoušel jsem takovou menší kovárna, která se třikrát chytla. Proč to jsou s tom sobě? Jo. Ne, tak to tady je. Tady s tím problém nebyl s tím krbem.
Problém byl slávou. Tak tam to jeho zavřete. Ale ty taky zavřený. Na základnice, jak další krb tady je. A tak to. Tady jsem já potom udělal tady tu bránu, zaky tady udělal toto, zaky co toto je. Tak aby mohl co robit kováč. Jo, jinak tady jsme... Jinak tady jsme viděli, říkali, že tady zaky tady si udělal schodiště a lavičky nějaký. Když tady nevím kam je dál, jsou tady šest. Ty stromy trošku zredukuje, možno 2-3 pojedu pryč. A nějakou lavičku, cestičku, nějaké jazierko, chytanku a tak. Ale ty stromy nechal. Nebo tak to pomedzi stromy to povedím. Prostě aby to těž něco bylo. Alebo to necháme, tak uvidíme. OK, takže tady to cesta, farmička. Domů. Tak to, domeček vevnitř. Creeper. No, a tady sklad, v těch truhlách zase nic není. No, tak. Tak to, a tady to je vlastně záležitost z předminulého dílu, kdy jsem já dělal tady tu cestu a ten most a Zeky stavěl tam ten maják. Ten odraz. Jo. Toho majáku, to je dobré. Zatěším, až to potom uvidím. Tak to prostě mostík, majáček. A víš, tak tam teďka možná ráno dáme ty skvarce, ne? Na tu střechu potom, až budeme nahoře. Tak to. Tak to osvětlení jsem vyřešil. Jo. Teoreticky ten maják mohl být možná o trošku vyšší. On jak je široký, tak mě přijde, že je celkem malý. K té šířce. Nevadí. Tak. Nízkotučný je. Tak. Já jsem však dělat ty kvarce, prosím dělat tu střechu. Ty víš jak na to. Takže ještě takový trošku stavění, i jsem říkal, že to tady v tom díle nebude, ale... On zapadl, já taky. Ale vypadá to s tím líp, s těma kvarcema. Hlavně potom pojď až to bude šmit. To mi asi nějak to nepojde. Tak to nejde na to. Maximálně to tam to ještě připomíná. Já jsem že tak to může být aj. Jo, může tam stejně na to přes ty kousto, není skoro vidět. No. Tak je, tak. No takhle, to jsme tady dělali, dostavili před minulým díle, ten maják. Co ten dobrý výhled. Tak a tady je takový quick drop. Tak jo, no tak, tak je asi všechno, ne? Ty projekty se nás čekají ukazovat, nemusíme, co si kolik může každý projekt v saveu. Takže já si myslím, že asi dobrý, co? No. Tak jde to ještě ukončit. Tak tam jsme začínali. Na diamantech. No taky na skoro jsem se trefil, máme natočit do 53 minut. Takže, teraz budete čekat video aj. No. Takže teraz budete čekat video aj z tohto světa. Jo, já jsem to začal a parkouru. Taky začíná teďka. Já teraz. Tak no. Tedy jsem tu nemohl tolik FPS v tom bloku, aby jsem to mohl. To... Vlastně myslím, že let's play točíš poprvý, co? No. Teraz to je prvýkrát. Ne, vlastně jednou si točil. Teďka ze začátku mám pocit. Vím, že jednou si točil let's play, to vím. No to je jedno. Asi jsem to dával iba k tebe na kanál, na moje syně, alebo nevím. Ale vlastně mi to nemáš, mám pocit, že to bylo prostě jenom pohled, mi to ještě posílal přes Skype, když to fungovalo a to. Tak, no. Takže to bylo teda, jsme si prošli ten svět, takže v popisku videa ještě jednou připomínám, máte save. Taky, já ti však potom pošlu odkaz, že tam však taky, jo. Tak jo, a no. To se teda někdy u dalšího dílu tady z Let's Play, kde Izakir bude natáčet zatím. Ahoj. Čus.